Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního streamu. Čau všem, ahoj, vítejte u mě na kanále, vítejte u mě na streamu. A dáme si takovou večerní after party. A dáme si zase Torchlight jako včera, docela vás to i bavilo, to vypadalo. Tak určitě si zkusíme mrknout, co nás tam dneska čeká. Já jenom doufám, že už to dneska nedohrajeme, tyjo. Uvidíme. Ježiši, kdy jste vyšel nějaký patch na Eurotrack, teda na American Truck Simulator, 630 mega. Bude nějaký velký patch, ani nebude. Dekon vyskočilo. Já to sice nehrál, ani nepamatuju, ale pořád to mám v knihovně. Tak. Už nabíhá hra, půjdem na to. Nazdar, klidičky, nazdar, Vláďo, vítej. Co jsem meškal, vůbec nic, právě jsme začali. Čendičko Rodvine, zdravím vás, ahoj, ahoj, vítejte. Tak. Už byste měli za chviličku vidět hru, vydržte jenom chvilku. Snad to zase neřachne. Deimos to trošku přivolal. Jupi, vyrábím orbitky. Rodviny de Factorio. Ten Ember Mage vypadá hodně luxusně. Tak, my jsme minule skončili vlastně tady, kde tady máme nějaký final task. Vůbec nevím, co si pod tím představit nebo nepředstavit, jestli to je fakt nějaký opravdu finální quest, nebo není to finální quest. Vůbec nemám tucha. Peta máme ve městě, takže doufíme, že se nám za chvilku vrátí. A my se na to jdeme teda vrhnout přesně tam, kde jsme včera skončili. Wow, tady jsou nějaký chapadla. Pojďte chapadla, tři jedni škaredý. Tamhle hvězdička. Wow, velký chapadla. Nějaký skill náhodou nemáme? Oho, máme dokonce dva skill pointy, lul. 2400 goldů přines Petík, to je žádná sláva. Chance execute. Co pak si tam dáme? Dáme tady ten damage asi ještě nějaký. Hmm.
Máme tady ten damage dvakrát. Tak jo, jedem dále. V tom pádě ještě bychom tady měli mít nějaký... máme. Tak, jdeme na ně. Berserker vydrží hrozně málo na to, že to je charakter na blízko. Wow! Nájdárka, padilka! Tuvo, to je hodně chapadel, moc chapadel! Oh! Bolí. Tak, kudy se vám dostaneme? Předpokládám, že tu má stále rovně. Hodně velká chobotnice tohleto, no. A má hodně moc chaparel. Ale se blížíme k té hvězdičce, kam máme jít, hele. Nějaká bedna není? Ne. Jenom hodně chapadel. Tak, kde pak je ta chapadlatá potvora? Dobrý den. Ouč. Řekl bych, že jsem právě vylez do boss fightu. Nejde se portnout zpátky. Fakt, že jo, ty kokso, čumte na něj. Nazdar, frajere. Můžu nějaký přímo na něj? Nemůžu. Ouč, jak ho mám zabít? Jak to mám zabít? Jo, už je tady, hele. Vypadá, že je fakt final boss tady toho aktu, hele. Umři! Umřít říkám. Asi dole. Aha, to byl nějaký jenom jeho nohsled, jako myslíte říct, jo, celou dobu. Do prkna. Ty vole, kolik máš životů, frajere? Kolik já tě musím zabít? Kolik je to máš, kámošu, už?
Tohle se mi nelíbí ani malinko. Umřu. Jsou nějaký ty jeho klony. Oni mají méně života, ty jeho klony. A už je zase pryč, ty vole. Já to nedám na životy, lidi, já nebudu mít dost lahviček. Budu muset se snažit víc dodžovat. No, to se mi zrovna moc nedaří, ale... Tak pojď, frájo. Zase tam máte jeho klony. No tak pojď. Už hebni! No to trvalo. To bylo hustý. To bylo hodně hustý. Tak počkej, než se podíváme, co nám z toho nadropovalo. Nějaká two-handed sekira. Ale ta se mi ani nevyplatí, když to je takhle two-handka. Pak nějaká helma. Ta se hodit bude určitě. 42 fokus, kolik máme fokusu, ty vole, tak to je málo. Nebo level 39. Táčkej, poison ten už tady máme, nic. Co kalhoty? Hele, my tady máme dvakrát stejný kalhoty. Ty nemůžeme teda prodat oba od levelu 42 dokonce. Fajn no. Ještě nevím, jestli mi k něčemu bude tohle. Má to pěkný staty jako. Možná bychom to potom mohli zkusit vyměnit na levelu 37, ale level 37 je ještě za dlouho, no, tak uvidíme. Tak počkej, já bych tady potřeboval ještě odevzat ten quest nějaký, nebo co to tady na mě bliká. Nakouknem tam. To je nějaký vedlejšák, ne? Počkej, jak se odvírá quest lock? Kvéčkem, že by, no jo. Rovnou zruším. To nemá cenu tam mít kvůli pár goldům. Tak a předpokládám, že tohle nás odnese někam dál, že? You have a new quest. OK, tak to stejně musíme projít tady znova. Tak jsem to předtím rušit nemusel, nevadí. Ještě aspoň po cestě něco pobijeme. Když tohle nám už asi moc levelů dávat nebude. Měly být malý levely, ne? No jo, 29. Kolko vás tady máme? No jo, a nevidím, kolik vás tady je. Už vidím, 4. Celý 4 lidi tady fandějí dneska, jo. Ups, jak jsem mi frýznul obraz, jak jsem alt-tabnul.
Probereš se? Probralo se, dobrý. Tahle hra nemá ráda, když se alt tabuje, no. Tak, kudy tu jde do Baborova? Tak napadá, neměl jsem tam nějaký waypoint nebo něco? Samozřejmě jsem tady měl waypoint, ach jo. Tak, skill point máme jeden. A můžeme si tady dát nový spell. 50% šance na stun. Takže si to dáme místo tohohle. Nemám tady nic jiného, že ne ještě? Ne, dobrý. Co máme? 50% šance na 100 na 35% šance na knockback. To je dobrý, ale. Ještě pošlu rovnou toho peta někam. Kolik máme peněz? Ale no tak. Dost peněz máme, pohoda. Můžeme si to dovolit utrácet trošku víc za fašky. Your pet has departed. No jo, já vím. Jsi super, děkuju hrozně moc. Huh, pozor, tady se nám něco odbírá. Breaking the siege. Mobile spawner. Jakou bolí to, nebudu vám nalhávat. Jsou nějaký normálně koptéry, tyjo. Nějaký helikopotvory jsou tady. Myslím, že nastal čas vyzkoušet tohle. Počkej. Nic moc, ten spell teda. Čekal jsem trošku něco asi lepšího. Yes. Stunuje to je důležitý. A ten pet by už mohl přijít, ale. Protože jinak tady skapu. Tak tohle to spawnuje ty helikoptery, proto to je mobile spawner. Tyjo, takový turety tady, ne? Pete, kde se jich potřebuju ty potky, ty vole? Dobrý, 14 sekund máme tady potky. Your pet has returned. Tak, máme tady našeho kámoša, pomocníka. Možná bychom Petíka mohli do něčeho proměnit. Třeba dáme tohle. Oh, co pak ty se jí zaš? Dobrý den.
Ohleme se, tady máme nějakého pana unikáťáka. Nebo rárečko, nebo jak se to jmenuje. A kde seš, frájo, vole. Takhle nebudeš mít tady ty turety, tak nebudeš takovej king, viď? Hele, neteleportuj se furt, je to trapný. Já myslím, že peta rovnou asi pošlu pro další petky, potky. Počka. To je 2700 health. Ona by se mohla obě na tyhle lepší, ne už? Nemusíme, my ještě nemáme 3600. Ale many máme dost, takže objednáme si ty lepší mana potky aspoň. 3600 ještě nepotřebujeme. Tak rovnou mu tady dáme něco na prodej. Your pet has departed. Já vím, čau. Ty vole, umřu. Šmejdi jedni? Nebudeš tady na mě furt něco střílet, ty šmej. Sičáci. No dokud mi nesepne ten rage, tak to je docela slabá tahle postava. Tu chvíli, kdy ragenu, tak to je plně mašina. Další tureta. Tak, pojď něco v krabičkách, ne? A pojďte se jo, on po mně hodí jedno kouzlo. Jo. A já mám prostě půlku života dole. A přitom to nejsou tak silný levely. Hajzle. Tak, co tady? Jak vůbec dostanu zásobu many větší? Když dám do fokusu něco, budu mít větší zásobu many? 128, 129, tak dáme něco do fokusu, ne? Aspoň trošku. Pojďte se na to, jak jdu dolů, tyjo. Že tady bouchněte, to víte, že jo. Ten berserk je hrozná lama. Já nejsem takhle zvyklý na takhle, že dostávám, když hraje člověk Diablo a takhle, že jo. Tak tam takhle brutálně nedostávám, teda pokud pak nejedu nějaký ultra rift. A čestička, pojďte čestičko. O, prašule, pojďte k taťkovi. Hele, Monster Shrine, super. Vždycky jsem si přál najít Monster Shrine. Shrine, která spavne další monstra, ej!
Tady to vypadá na další boss fight asi nejspíš. No jo. A jdem na něj. Wow! Dobrý den! Můžeme tě zasunovat? Počkej, zkusíme to. Oh! Doprčis, teď se mi minimalizovala hra, jsem mrtvej. Jsem úplně mrtvej, já nevidím nic, vidím černo. No dobrý, ještě žiju. Siege Guardian se jmenuje ten frája, jo. Pojď mi! Sypni! Ti říkám hebni! Je to tam! To byl dobrý boss. Rychlej. Dostali jsme achievement na Steamu Siege Breaker, to znamená zabij Siege Guardiana, jasně. Kdo by to byl řekl. Guardian of Mana. 301 damage. 301 damage, 301 damage. Physical damage, physical damage, stolen, health stolen on hit je dobrý. Rozhodně si vezmu tyhle. Nějaká bedna tady na hru není. Je to slast těžit ve velkém, přitom nemáchnout kumpáčem. Co co? Děláš nějakou velkou těžbu už, jo? Tak jo, koukneme si, co nám tady padlo. Padly nám tady rukavice od levelu 41. Čekaj, takže tohle tady naklikáme. Nebo nás to asi stejně tykom pošlo do města, ne? Myslím, že zera něco je město. Jop. Tady jdeme k obchodníkovi, prodáme tady zbytečnosti. Dobrý den. Tak, 18 strange atribut, health mám lepší. Mám lepší. 123 je málo. Ventka. K ničemu. Rukavičky si asi schováme. Tohle prý, rukavičky si nechám asi možná i. Tak. 44 physical damage. Mana recovery, strange atribut. Není to úplně nejlepší, ale vyměním to. Co je tohleto? To je crossbow, to je nám k ničemu. Dobrý. Já myslím, že stačí asi. To jsme to prodali? Jo, buyback, dobrý. Driáda s křídlama, už má modulární zbroj. Počkej, driáda s křídlama a modulární zbroj, tak teď už vůbec nechápu. Tak počkat, abych tady chtěl teďkon někde najít ještě někoho, kdo prodává poušny. Blacksmith asi poušny prodávat nebude. Co ty? A ty máš poušny, ukáž. Já ti rovnou prodám asi zbytek těhle. Ačkej, kde jsou tyhle ty? Kde mám ty poušny?
tady jsou. Tak, to na ten zbytek ti prodám, já už tam nandám tyhle ty. A rovnou si tam asi takhle něco pokupuju. Ty dávají 110 over 8 sekund, ale já bych možná mohl udělat i to, že já si koupím i tyhle, třeba to je 3600 během 8 sekund, to znamená, že mě to bude healovat rychleji. Ono to nedá instantně, že jo. Tak. Ještě 50 mana, jo. A co je to 900 života, ale... Tady mám větší. Co bys nevšiml, že tady tohle mám, tyjo. Dobrý. Myslím, že teď nás to asi donese někam jinam. Že by už... Jop! Další město, další akt nejspíš. Hele, scénka. Takový drill, ne, tyjo. Tak jo. Tyjo, tohle město vypadá hustě. Akt 3, kolik je tady vůbec aktů? 4 jako v Diablu? Na ně koukneme, jo. Torchlight 2 Vicky. Overview. 4 akty jako v Diablu bez datadisku jsou. Takže jsme prakticky v polovině hry. Máme nějaký vedlejší questík. Nějaký rukavice. Hele, vazír. Tu už máme set kaloty vazír, nemáme náhodou. Máme. Aby to chtěla aspoň 400, tyjo. A bude to stát za to, koukám, i když 289 damage. No radši ten set potom vezmeme. Počkej, vezmeme quest. Ano. Jo, tady máme nějakou bednu, jo. Já jsem ani nevěděl, že je tady něco jako bedna. Když to máme level? 36. Takže tohoto od levelu 40 se dáme do bedny, 42 taky, 40, 41, 39, 37 budeme nosit zatím sebou. Tak, uvidíme. Co je tohleto zač? To vyndá gem, aniž by ho to rozbilo, jasně. Tohleto vyndá gem, vyndá a rozbije, jo. Tak, co pak ty prodáváš? Hele, tady další set vazír. Není to tak drahý. ...2700 není moc. Kde byla ta bedna? Tady. Tak, co pak tady ještě prodáváte? O, nějaký transmuter. Jo, to je ten týpek, co vylepšuje staty, že?
Bo takhle, ne, vylepšuje staty, ale enchantuje. Jako jo, vylepšuje staty, dobře, nazveme to vylepšuje staty. 3000 za enchant, jo. Minus 8 to all armor. To má být jako dobrý? To má být jako dobrý, jo, mi chcete říct. Za každý hit, který dám, mi to hodí. No teď už mi to hodilo aspoň nějaký physical damage. To je divný, ne? Počkej. Kde máme všechny ty armory? Tady. To musíme vyzkoušet. To se musí vyzkoušet, to mě fakt zajímá. Hele, co je tohle? A gambler, dobrý den. No nemám moc peněz, chlape, takže čau. Časem pogamblujem něco. Červený obvod, jo, hele, tebe to nějak začalo bavit, čověče. Jen, já jsem nepodělal, jaký tam je level napsaný. Koukneme zpátky do města. 36 až 37, my máme 36, takže jen tak tak, tuhle lokalitu musíme pěkně projít, aby jsme nalevelili. A hlavně si k tomu teda otevřu tohle. A zajímá mě, jestli mi fakt budou ty armory klesat, když to budu mlátit, tyvo. To jestli jo, tak to je fakt na houby. Tak to asi jim odebírá ty armory, ne mě. Stopro, to odebírá armory jim a ne mě, že jo. Je tam blbě napsaný ten překlad, popravdě jako hodně blbě. Nebudu vám nalhávat, ten překlad tam je na chrt. To ještě nezničilo tohle sakra? Mě tak napadá jedna věc, zapomněl jsem si ještě hodit, já to nemůžu dát, jo. Tak. Musíme tady pěkně všechno vybít, aby jsme měli dostatek expů do další lokality, aby jsme jakoby další lokalitu měli, že tak řeknu, snažší. Nazdar, kamo, co tady takhle vylezáš ze země, co? Mikon Brute. Tak napadá, kolik máme hodin. Budeme za chvilku končit taky, lidičky. Jo, super, pistole, to jsem si vždycky přál. Nedáme to je zase enchanter, ne? Musíme tam zajít, uvidíme. Tak. Hele, nějaká helma. Se level 41. Díky, Jero, díky. Tak. 22 000 další enchant, jo. Jsi se posral, ne? Kolik jsi za ten enchant? Aha, to není tak drahý.
Poison damage reflect, no, super. Mám ještě nakliknout ten zbytek. Poison armor, Tak nic, no. Tak, a ještě teda rovnou udělám to, že... To pošlem do města prodat a musíme vydělat hodně rychle nějaký prachy. Mám velkou spotřebu potek a enchantů a prachy nikde. Jinak tady ten potion proti tomu poisonu se to bude hodit jako, o tom žádná. Tohle vypadá, že bude hodně jedovatý level. A můj damage stojí za dvě věci. Ty mi to dávám hrozně pomalu. A čestička. Jo, jo, super hero, přesně tak. Hejda, my musíme do toho, do další saplokace, jo. Tak to mám radost. Já myslím, že tady bude něco zničit nebo tak něco. To je ten hlavní quest, ne, to je ten zelený quest, to je ten vedlejšák. A dobrý den, co pak máš za problém tady? Normální mob, podívejte se, jo. 3/4 života dole, jak nic, ty vole. Normální, obyčejný mob lidi, jo. No tak to teda moc pete nepřines, 433 nebo kolik tam bylo. Ahoj, zajímavé mě, jak stíháš YouTube, Twitch a ještě školu. No tak YouTube, Twitchi se věnuju po večerech. A školu mám jako práci, takže se jako po večerech fakt neučím. Maximálně si po večerech dělám nějakou přípravu. A samozřejmě jako, když mám volno, tak YouTubeuju, když nemám volno, neYouTubeuju, no to je hrozně jednoduchý. Dostávám hrozně teď. Umřu, už jsem mrtvej. Nejhorší, že teď se nemám jak resnout. A jo, jo, jo. Vstupuje to hned tady vedle. Říkám, že hrozně dostáváme, prostě jako moby jsou na našem levelu sice. Ale hrozně dostáváme, nevím prostě z jakýho důvodu. No, taky jsou tady tyhle ty dva brutálové, vole. Nebo tři, nebo kolik tady je. Já se chcípnu, vole, najet, ne? No, už umřel, blbeček. Máme hrozně malý damage, potřebujeme najít lepší zbraň. My jsme zatím měli, třeba včera jsme měli velkou smůlu, že jsme nenašli jedinou zbraň, kterou bychom mohli třeba použít, jo. A když už něco najdeme, tak je to pro hrozně velký level. My jsme podle mě prostě tady dost brzo, jo, v tom dalším levelu. Nebo aktu, nebo jak se to tady jmenuje. Tohle nás neboostne, tohle nás neboostne, tohle nás neboostne. To nás neboostne, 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 neboostne. To je tu henda, že? Tak to nás taky neboostne. Jo, pojďte se, žádný boost, prostě nic, jo. No, jako vidíme, no. Ale my tady narazíme na moba, vole. Než moba zabiju, tak pojďte se, jo. On mi ubije 3/4 života. Já už nemám jediný healing potion, nic prostě, jo. Jo. Mana is low, životy nemám.
Celá problém jakože, docela velký problém. Se na mě utrácet za ten enchanting, ty vole. Jsem si se utratil za enchanting, ale... v tu chvíli, že jo, nemám prachy na poušnej. Myslím, že tady nenapadaly nějaký malý, ale napadaly mi teda aspoň malý poušny. Aspoň něco. Hlavně důležitý je hned to debuffovat, to byla chyba, kterou jsem předtím nedělal často. Ani když se tady potkám zase nějakého dalšího fialového moba, vole. Tak jsem v prdeli jak Baťa s dřevákama. No, super, Brute je tady. Mám z tebe radost, Brute. Můžete mi říct, jak tohle mám zabít? Aniž by to ono nezabilo mě? Jasně, ještě si stopni do toho jedu, dejme si. Nejlepší řešení, který můžeš udělat. No, Pet se vrátil s 1000 goldů, ty vole, to ses teda předal, Pete. Jedinej potion tady nepadne nic prostě. Takže dáme na toho debila se nedostanu. Musíme poslat Peta na nákup. Kolik máme peněz, jsem říkal? 3000. Nedá se nic dělat, prostě musíme nakoupit healing poušny za to. Kde je tady vlastně ten quest? Už jsme ho udělali nebo neudělali? Ne, neudělali. Blue Boletus, nebyl to náhodou tady ten debil, co tady na mě tento nonc? Ten Blue Boletus. Ne, to byl Luna Mikol. Ale je taky modrej. Co je to za hru? Ježíši Kriste, to se nemůžeš podívat na nadpis, chlape! Opravdu ti nejde podívat se ani na nadpis videa, jo, aby ses jako třeba podíval, co je to za hru, takový velký problém. No tak, lidi, proto ty nadpisy videa jsou. Já chápu, že jste zvyklí od Herdina a podobně, že nadpis videa je nějaký zasraný clickbait, jo? Ale, když nadpisuje prostě Torchlight 2, tak je ta hra Torchlight 2. Jinak tě zdravím, Horate. Ošklivý houbičky. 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 Ouch. Moc houbiče. Mrtvej. To říkám. Nepovídej, hro. Opravdu jsem mrtvý? Opravdu? Brr. Ještě když mi ta hra řekne, you have died. Jakže ten berserker nevydrží skoro nic na to, že to je prostě charakter na blízko. Ten by měl vydržet brutálně velký šupky. No hurá, Pes se vrátil s, gold, s těma, s faškama. Na to jsme právě prohráli, jsme neměli healing potky. Tak dáme Petovi nějakou rybičku. Tak počkat. Debuff a jeden.
Ne, to je prostě lama, podívejte se na to, on to nedává, ani na to aoičko. Já něco musím dělat špatně u té postavy. Většině bez many, ty vole. Nějaká zbraň, modrá. Je by aspoň nějaká zbraň, kterou můžem nosit. Od levelu 40, my už máme level 40. Jo, aha, my máme splněný ty podmínky další, že? Ano. No. 280, ale pozor, tohle je two-handed, jo, takže na two-handed je to hrozně málo. Můžeme se podívat, kolik nám to udělá staty, jo, ale počkej, tykon máme. 308 až 382. Tak jo, udělá to trošku víc, no. A je to two-handed, budeme s tím hrozně pomalý, podle mě, že? A tak speed average. Můžeme vyzkoušet. My tam hlavně máme nějaký spely, který nám dávají bonus k Dual Wieldu, jo. Nebo Dual Wieldu, nebo jak se to čte. Prostě když nosíme dvě zbraně. Pojď dolů. Ti říkám přistaň. Tam něco leží na zemi, nevím co to je, linen něco. Jo, teď se docházejí mana potky, super. Ještě zase umírám, ty vole. No tak, ještě se nesmějou, ne, ty potvrdy prej, prodáme ty věci. Je k ničemu. Na levelu 37 nebo 104 Strange, 104 Strange je daleko. A na levelu 37, což je za chvíli, budeme mít duálku, takže tohle prodám. A objednáme si asi zase pro změnu ty malý potky nějaký, no. Bohužel na ty velký stále moc nemáme. Jo, tady to bude boss fight. Já tam tak nechci. Se dostanu v klepec. Kolik je hodin? No, dáme jeden pokus boss fightu a budeme stejně končit. Nebo boss fight, no, to není výslovně boss fight. Prostě bude tady silnější mob. Je spíš asi fialově napsaný. To znamená nějaký rare, nebo jak to tady je udělaný ty rarity. Dobrý bylo, že jsem před tím boss fightem reachnuli level. Víte se jo. A ježiši Kriste. To tyhle ty bruty tak nemám rád, on hlavně vždycky exploduje, dá mi hrozně velkou šlupu. Tak ty bruty jsou taky pěkný potvory, když jsou nahoře, tak já je nedebuffnu. No, teď jsme dostali rage, no. Před boss fightem, jo. Všimněte si, že rychleji zběháme a všechno, jo, když dostaneme ten rage. Je to tam level up.
Tak, já si jdu equipnout konečně tohle. Co si do toho dáme za shooter? Mana stolen on hit. A tak speed by to nebyl špatný, no. Sice jenom 3%, ale dobrý budou. Fire armor. Ice armor by se taky mohl hodit. Ty vole, taková obrovská zbraň, vidíte to? Tak, pojď k taťkovi. Jau, ty vole, co to zase bylo na té zemi za srajdu? Víte, že jo, hažte to na mě třeba ze zhora, vyšmejdi, pojď sem, já jdu na tebe, ty vole. A aspoň dáváme trošku větší prdy. Prdla vydržíme, ale dáváme už aspoň větší šlupky. Aspoň něco pozitivního. Jo, tohle je docela znát už, no. Jsme prakticky skoro zdvounásobili damage dneska. Tak co, tady bude ta modrá houbička? No jo. Asi se tady radši změním na tyhle ty lahve, ať jich máme na boss fight víc připravených na liště. A já ještě přemýšlím, že si tady dám tuhle ruku. Tady si dáme, co tam bylo, ne. Tohle. Já to moc často nepoužívám, a tu ruku bych chtěl používat častěji. Kolik to stojí many? 30. Uvidíme. Tak. Nějaký hovátka dělají multiplayer mod na sam... Jo, viděl jsem, Nika už mi ukazovala. Možná ti to posílala Nika, ne? Hele, víte co? Dáme ještě ten boss a končíme. Ty vole? Jo, aha, to byl ten boss. Ty jsi říkal, co ty dělá takhle odolnej ten. Se jmenuje Rex, ty vole. Čiže ne, komisař Rex. Bolí. Ten je sakra bolí. Ouč, ouč, umírám, uteč. Tady lítá hrozně moc těch šípů všude okolo, ty vole. Lítá hrozně moc šípů všude tady okolo, to je docela problém, lidi. Tam, když nebudu zabíjet ten trash, tak umřu. Vždycky. To je špatný. To je hodně špatný tohle. No, goldů taky moc nemáme. Abych si objednal dostatečný počet poušnů. Jestli jako umřu, tak nemám ani goldy na to, abych se respawnul tady, jo. Nemá takovou výdrž, ale... Blbý je to, že... Jo, hele, já ho aspoň mám rozjetýho, tak to je dobrý. Já nemůžu vůbec chodit tady. No tak! To si děláte srandu, ne? Já tam nemůžu vůbec, ale vůbec chodit, lidi. Tam vůbec nejde chodit prostě mezi těma mobama. Tam je takových těch srajt na zemi, že tam vůbec se nedá pohybovat, abych vyjel ten trash. Docela sranda, no, tohle. Aspoň, že je ten boss rozjetý, protože ty vole, je to vždycky od začátku, to bych asi nedal.
Ty vole, ten fakt nandavá moc, ale. Oni říkám, tady je hrozně moc těch hajzlíků všude okolo, jak je to možný? Když to je boss fight, proč je tady takových hajzlíků okolo? Oni ještě ty hajzlíci bouchají, že jo, klasicky. A to opět dává nějaký ten damage navíc. My. A než tenhle ten blbeček dělá zpomalovací pole, ty vole. Tak vole, dobrý. Ouč. To mi jak chcete říct, že jsem i jako... down 0 levely? Já doufám, že jsem nedown 0 levely. Ne. Si jsem ztratil nějaký XP, ale nemůžu downloadovat levely. Tyhle, to je vibe party. Já potřebuji nějakou velkou rozlehlou lokaci, kde se prostě naleveluju. Když teď už je skoro dole, tak teď už to dáme. Chcíp ty svině! No hurá. Tak pojďte vy svině, vole malý. Už nejste taky kingové, že tady nemáte kámoše, co? Jo počkej, on tady ještě byl jeden fialovej. To si děláte legraci. Tady byl normálně velký boss a ještě mini boss. Proto jsme tak dostávali. No tenhle ten nám dává víc než ten malej, že jo? Tak to je už potom jasný, no. Ještě takový knockback má nepříjemný. Pojďte se, ale nemůžu vůbec mátit. Taky on má knockback, blbeček. Brrr. No, to jste nám teda dali zase věcí. Každopádně jsem poučen v této hře, že opravdu prolizat všechno, aby člověk nabral levely. Jakmile může do nějaký lokality hned tam vleze, tak to je chyba. Máme někde tam portál nějaký? Ty máme tam portál, že se s nima můžu klidně vytřít zadočík. Jo, hele, tak já stejně pak musím znova. Tady to není jako tam portál, tady to je jako warp portál. Sice odehlu 42, ale budou dobrý. Tak. Tak, level 42, což tady máme z toho Vajširu? Jak se to jmenuje Vaziru, hele, 1, 2, 3 máme už, super. Tohle si nechám u sebe, to za chvíli použijeme. Tábečky, tady máme nějaký neklák. Ten je dobrý, ten se mi líbí. Další rukavice od levelu 40, to jsou taky rukavice, ne? Ne, tady jsou rukavice od levelu 42. Fire damage, fire armor, mana stolen on hit. Já bych radši spíš jako health stolen on hit a hodně velký health stolen on hit. Jak koukám, že máme nějakou druhou sekundární zbraň. 245. 310. To znamená, že si takhle otevřu statistiky moje. Jo, tak tu druhou sekundární zbraň můžu klidně prodat. Protože to je absolutně k ničemu, aspoň vydělám, aspoň zarobíme nějaký lové. Welcome, friend.
Počkej, ty seš gambler, ne? Co ty seš zač? Ne, blacksmith, dobrý. No, moc love teda nezarobíme, ale nevadí. Takových peněz jsme měli. No nic lidičky, pro dnešek konec. Já vám díky za to, že jste se dívali na tento stream. Mějte se krásně, přeju vám všem dobrou hezkou noc. A zase někdy příště u nějakého dalšího večerního streamu. Ahoj!